Krásné odpoledne všem příznivcům vodních sportů. Zdravíme z Kuala Lumpur, hlavního města Malajzie, které se pro tento rok stalo pořadatelem a dějištěm mistrovství světa. Do programu jsou zařazeny i závody juniorů a právě jeden z nich, závod týmu v synchronizovaném plavání, vám nabízíme v přímém přenosu. Do finále se totiž probojoval možná trochu neočekávaně zástupce České republiky, jehož vystoupení začne už za malou chvíli. Tým našich Aquabel se potýkal s problémy. Jedna závodnice těsně před odletem na šampionát musela odstoupit kvůli zranění. Podle trenérky Lindy Stránské, se kterou jsem před závodem krátce hovořil, se dokonce uvažovalo o zrušení účasti České týmu. To, co se stalo poté, je téměř neuvěřitelný příběh, který probleskl i světovými médii a s obrovským zájmem ho sleduje téměř celá Česká republika. Ty si, Matěj, prostě jenom spokojený, když můžeš prudit. Přesně! A hlavně klid, jo? Hele, možná prudím, ale na saxofon, na rozdíl od vás, hrát umím. Já bych si dal pauzu. Ty vole! Tak na tebe jsme tady teda, Béďo, všichni čekali. Ty by ses upauzíroval k smrti, pane Pauzo. Tak tady všichni nevadí. Vezměte huby! Nebudeme tady na sebe zvát. V sobotu máme koncert. A jestli to posereme, tak budeme všichni trapní. Takže ještě jednou. Stop. Co je zase, kurňa? Halo, Rony, kam zase čumíš? Sorry, kluci, dáme se další jednou. Aha, umělci z Prahy. No co čumíte? Takhle se to nenaučíte hrát, hoši. Jsem zvědavá na ten váš ubohej popík. No to víš, přišli nám ukázat, jak hrajou teplouši. Hudbo, klid! Dejte si bodkot. Ještě se uvidíme, frajeři. Levá prava, nohy vzada, propřepad a nadechnout. Ruce, kolena, úsměv, rád.
když se mi nechce a bolí mě záda, ani o krok neustoupím. V osmi se nám přece všechno lépe zvládá, jsme akvabely, nejlepší tým. Ve vodě i na suchu jsme jak ryby ve vodě, akvabely, akvabely. Bez kyslíku, bez suchu, s hlavem a jsme v pohodě, jsme celý. Holky, já jsem úplně grogy. Odneste mě někdo. Nehekej, neděli na závodě, jako když to najdeš. No jasně, Vela má pravdu, těžko na cvičiště, lehko na bojiště, tak konec, dejte si pauzu. Po obědě pojedem se stavu ještě jednou na suchu. Ještě jednou na suchu, odchod. Ach jo. Dobrý kůže, co? Hej, říkám, že to jsou pěkný čičinky. Mňau, by se nezbláznil. Kam jdeš? Na lov, jsem totiž neodolatelnej. No, ty určitě, Mejlo. Koukněte na tu první, ta po mně půjde, jak rybička po krmení. Mejlo, ani se na ní nepodíváš, jasný. Jasný. Ta je moje. Jsme celkem na pohodu, hoši, ne? Přesně! Žádný na pohodu, pořád se to nedá poslouchat. Po večeři jdeme znova trénovat. Neměli bychom mít pauzu na slehnutí? Hele, slehneš až po koncertě. Ty vole kluci, neblbněte, je to naše první pořádný vystoupení a já mám strach, že budeme trapný. A taky, že jo, jestli to poděláme. Co, Rony? Rony? Rony! Pán je duchem úplně jinde než na koncertě. Sorry, jako. Potřebuješ něco? Nic. Aha. Budeš tady stát? Vadí ti to? Já jsem Rony. Bella. Podala bys mi sůl, Bello? A mě pepř, Bello? Jsme tady s klukama z kapely, máme tady soustředění. Jsem frontman, jakože zpívám. Ty jo, muzikant. Zpěvák. V sobotu tady budeme mít koncert, tak jsem tě, teda vás všechny chtěl pozvat, jestli byste nemohli přijít. Ale jo, jestli nás pustí Linda, to je naše trenérka, je dost drsná. Po soustředění jedem na závod a tak chce, abychom se soustředili jenom na to. To známe, my máme Matěje. Matěj? Saxofonista. Občas hrozně prudí. Přijdete teda? Možná jo, ale musíš našemu týmu Aquabellu věnovat písničku. Tak jo, ale jenom pro tebe. Po večeři máme zkoušku. Nechtěla bys přijít? Nechtěla! Dala se musí soustředit na závod a navíc máme zítra dost práce. Takže se jde o to, chlapče. Jseš uchej? Padej! Vy si jděte odpočinout, zítra máme trénink. Takže žádný mejdany, v 10 vás chci vidět v postavě, jo? O nepaměti jsme lásko spojení. Lásky, pásky, plavky, jedny krásky. Čičinky, pusinky, jako od maminky. Nazdar Kasanovo. Nepochybně, ale nesmí zapomenout, že jsme tví kamarádi. A s těma se musíš rozdělit. Přesně.
Přeci se takovou holku nemůžeš nechat pro sebe. Nezdá se ti, že je pro tebe až moc dobrá? Jeden lásom tě nezachrání. Jste fakt jste kreterní, ty vole. Se hned neurážej, ne? Kam jdeš? Jste fakt blbý. Máme po zkoušce. Tak si dáme pauzu. Ty vole! Holky, půjčte mi někdo nabíječku, já ji nemůžu najít. Tak do toho furt nečum a nevybije se ti to. Pavel mi pořád píše, tak co mám dělat? To je ten blondiák? Ne, ježiš, to byl Kája, předevčím jsme se rozešli. Škoda, ten byl fakt dobrý. Kdo to byl? Že by Kája? Leda. Že by Kája brousil za naší Belinkou. To jsi ty? Chtěl jsem tě vidět. Linda nás zabije, jestli tě to uvidí. Slíbil jsem ti tu písničku. Ale já ji chtěla zahrát až na koncertě. Dneska jsi mi udělal, že to prostě nemohl vydržet, je pro tebe. Pro mě? Pro můj akvabelu z lásky. O čem to mluvíš? Vždyť se známe sotva den. Já tě znám nejlíp ze všech lidí. Jak to víš? Se pozná. Tady. Od nepaměti jsou naše duše spojený. Od nepaměti jsme jako nebe se zemí. Kreslí své srdce do písku, hledáš, kam by se skryla. Jsem zajacem tvých polipků, jsi moje morská víla. Od nepaměti, od nepaměti, od nepaměti, od nepaměti. Od nepaměti tě znám tak jako sebe. Od nepaměti jsme jako zem a nebe. Šrámy z duše smije, jsi muž, který v mém srdci sám. Od nepaměti žije, od nepaměti, od nepaměti, od nepaměti, od nepaměti. Holky, taky se vám tak strašně nechce? Já jsem celkem v pohodě, ale typla bych si, že tady Belinka toho moc nenaspala. Haha, fakt vtipný. Love, love, love. Holky, nekecejte a rozsvíšte se, nebo nás Linda sežere zaživa. Ale to už mě fakt štve. Ale taky jsme to s ní někam dotáhli. To jo, ale je to novodobý otrokář. Ale tobě je to jedno, viď? On je teď úplně vyndaná z toho svýho Ronnyho. Můžete se laskavě soustředit sami na sebe, ale já bych se rád soustředil na tebe. No, tak to je tvůj problém. Jo, sorry, jako, my se vlastně ještě neznáme. Já se... Neznáme se. A necháme to tak, jo? Ano, tak. Dej mi šanci. Lidi, co mě znají, říkají, že jsem skvělej. Jo. Já tě ale přece neznám. No právě. Já jsem Pepe. Nebo říká se mi tak. Místní? Jo, místní Buran. No konečně se usmál. Teď už mi jenom řekni, jak se jmenuješ a budeme kamarádi. Nějaký problém? Jo. No jasně, že jo. Stojíš přede mnou, když se bavím s touhle holkou. Bela! Jmenuje se Bela a ty ji nech na pokoj. No se nerozumíš ty, s kým se tady Bela bude bavit.
Ne, nerozhoduju, ale s tebou se bavit nebude. Kroni, co to děláš? Uklidni se, jen si povídám. Ale já chci, aby ten Lexindl vypa. Je to Lexindl, ty praskej te blůši. Nechaj toho mi i rodi. Bello, nebudeš se mnou mluvit? Nech mě na pokoji. Bello, ale nechtěla by to také dopadlo. Ale dopadlo. Hanka je v nemocnici a na závod rozhodně nepojede. Přece to mezi námi také nemůže skončit. Nic mi neřekneš. A co chceš slyšet? Celý rok dřeme, potíme krev, dali jsme do toho úplně všechno, je to náš život. Ale pak se tu objevíš ty. Namachrovaný borec, který si přes svý ego nevidí ani na špičku svýho nosu a celý to posereš. Tak mi řekni, jak to mám udělat, nějak to vyřešit. Chtěl bych to napravit. Vím, že bys chtěl, jenomže tohle napravit nemůžeš. Paličky jsou zas tak odrbaný. Já do toho tak řežu, že furt musím kupovat nový. Ono se to tady vždycky odloupne. Hele, Rony, kdyby to s tebou myslela vážně... Ty vole, drž hubu! Fakt jako... Buď ticha, nemluv. Nemluv. OK, chtěl jsem tě jenom nějak utěšit. Máš nějaký nápad? Ne, žádný nápad nemám. Zkazil jsem jim závod. Bella se mnou nechce mluvit. Řekni mi, co mám dělat? Jak to mám napravit? Jak to chceš napravit? Jak to chceš udělat? Když jsi to takhle zkazil? Jak to dát do cajku, jak jen to oživit, na kole nás to srazil. Jak to mám napravit, jak to dát do fixu, když se to pozbylo. Jak to mám oživit, jak to dát do vyhu, napřít to na bílo. Láska je mrcha, nedá nic zadarmo, udělá z tebe vola. Sundá, pak se mu vysměje, největší borce zdolá. Jak to chceš udělat, jak to mám udělat, jak to chceš oživit, jak to dám do cajku, když to šlo do kytek. Jak to mám napravit, jak to dáš do fixu, jak to dám do bimu. Jak to chceš oživit, zbavit se výšitek. Láska je mrcha, nedá nic zadarmo, udělá z tebe vola. Každý ho sundá, pak se mu vysměje, největší borce zdolá. Vole, kámo. Jsi hrozný šašek. Tak někdy ze sebe musíš udělat šaška, aby se někomu ulevilo. Co je? Počkej, chci udělat něco hrozně důležitého. Co je, Rony? Já hned přijdu. Kam jdeš? Za chvíli máme zkoušku. Kam jdeš? Počkej chvíli. Holky, Hanka má silný otřes mozku, natažený vazy v rameni, je to tak na 3-4 týdny. Takže pojedeme na závod v 7? V 7, vždyť rok trénujeme formaci. Bez chybějícího člověka to nedáme. Musíme to alespoň zkusit, že jo, Lindo? Já souhlasím s Haničkou, když nedáme formaci, jde to všecko do kopru. Bez Hanky prostě nemá smysl jezdit. Přece to teď nevzdáme. No nevzdáme. Budeme trénovat, za rok se kvalifikujeme znova.
Jsi docela drzej, ne? Objevit se tady. Rony, co tady děláš? Jdu za sebe udělat čaška. Hele, jestli se s nám potom všem přišel vysmát, tak já už fakt... Přišel jsem vám pomoct. Vím, že jsem vám udělal trable, i když jsem nechtěl. Ale chci to napravit. Jak? Nahradím Hanku. No. No pojedu na závod místo Hanky. Blbost, navíc závodit můžou jenom ženský. V nových pravidlech už na pohlaví nezáleží. Ověřil jsem si to. No to je sice pravda, ale do neděle se to nenaučíš. Dejte mi šanci. Co můžete ztratit? Maximálně pár tréninků a jestli budu marnej, tak to... Můžete odpískat. Zkuste to se mnou. Udějte to pro sebe. Pro Hanku. A taky kvůli mě. Dejte mi šanci, abych si necítil jako úplnej blbec. Tak co? Zkusíte to se mnou. Tak jo? Tak pojď. Super. Tak jen mi řekněte, co mám dělat. Kde je Rony? Tak si dáme pauzu. Levá, o, pravá, nahoru. A drž, drž, pouštím. Ty vole, to je masakr, to nedám. Pojď ještě jednou, pojď, zvedej se. Jopni to. No voraz, Lindo, když ho zničíš. Žádnej voraz. Chtěl makat, tak ať si to užije. Pojď, pojďte s ním všichni ještě jednou. Zítra ráno před tréninkem si to tady sám projedeš. Levá. Já vám říkal, že je to teplo už. Hotová hadí žena. Ale dost tuhá. Zoupni se víc do boku. Dejte si odchod, sami nic neumíte, akorát blbě kecáte. Jak nic neumíte? Viděla jste někdy naši skvostnou vesnickou haku? A co je to haku? Žádný haku. Haka. Haka je chlapský drsný rugbyový tanec. Ty nejlepší týmy mají nejúžasnější haku. No dobrý no. Tak nám ukážte to vaše haku a dejte si odchod, jo? Tak sleduj ty, slečinko. Jdem. Přišel říct, že kdybys něco potřebovala. Potřebovala? No když to ten Pražák tak podělal, tak že to pro tebe můžu být já. Jo, to jsem viděla dneska u bazénu, jak jsi to pro mě byl. Ale prosím tě, co on chce s tímhletím dokázat, když byl akorát trapnej. Jo, byl trapnej. Strapnil se přede všema, před tebou, před klukama z kapely, před holkama z týmu a sám to věděl. Ale stejně do toho šel, protože věděl, že nám tím třeba může pomoct. Že je nějaká naděje a víš ty co? Třeba je.
jelikož tenhle kluk je borec a nebojí se. A co jsi udělal ty? Akorát si tam napochodoval a vysmál se s mu. Tak co? Kdo je tady trapnej? Ale bylo. Prosím tě, nechni. Já jsem ten trapnej. Přišel jsem se mi vysmát. Přišel jsem se ti omluvit. Ale, že by si i v Grázlovi hejbl svědomím. Hele, já nechci pudit. Došlo mi, že jsem to přepísk. A vím, že se chovám jako debil. Ale já nechci být takovej. Když to říkáš. Všechno dobrý. Všechno dobrý. No tak nebudeme tady na sebe stát čumět. No jo. Tak řekni mi, či už chceš pomoct. Jen mi prostě pošli ten trak, jo? No, ty vole, to je trapný. Prostě čum na mě, co dělám blbě. Stůj! Super! Super! Výborně! Ty jsi můj akvamen, jsi nejlepší. Myslím, že znáš od nepaměti, ne? Hej, vy dva, přestaňte se tady vysilovat. Zítra je poslední trénink ve vodě a pak nás čekají závody, takže se budeme soustředit jenom na to. Vypadá to dobře, jo? Teda, Rony, musím ti říct, že akvabela jsi fakt dobrá. Ale zítra máme koncert a na ten se musíš taky připravit. Takže tě za 10 minut očekáváme ve zkušebně. Ne, vemte si mě všichni, jsem na rozhraní. Věnovat holce, kterou sice znám pár dnů, ale když jsem jí potkal, jak jsem věděl, když znám celý svůj život, ale pro moji akvabelu Belu. A pro mýho kámoše, který mi pomohl uvědomit si, že nejlepší přátelé si najdeš tam, kde bys to nikdy neočekával. Spojený od nepaměti.
Woo!